Strana 25, cvičení 3, přečteme si zadání. Zaokrouhlete daná čísla na desítky a stovky, takže čísla a jednou to samé číslo zaokrouhleno na desítky, potom na stovky, jak se do toho pustíme. Na desítky, co mě zajímá? Jednotka, tam je jednička, zaokrouhluji dolů, 550. Tak, na stovky, desítka, zaokrouhluji nahoru, čili nejbližší celá stovka nahoře je 600. Ještě jedna ukázka, 122. Tak, zkuste si to zaokrouhlit, já chvíli počkám. Dvojka dolů, že jo? 120. A teď na stovky. Tohle vás zajímá. 100. Tak ještě jeden sloupeček. Zaokrouhleno na desítky. Tohle vás zajímá. Kolik? 360. Na stovky. Tohle. Kam? Uh -huh. Takže zaokrouhleno na 400, tak teď si na chvilku přerušte video, zkuste zaokrouhlit ten zbytek čísel a za chvíli se vrátíme a ukážeme si řešení. Tak máte, podívám se na řešení, zkontroluji nejdříve jestli já jsem neudělal chybu, neudělal tak a teď se podíváme jestli je někde něco zajímavého. Nahoru 570, nahoru 600, 68. Osmička nahoru 70, šestka taky nahoru 100, 985. Pětka nahoru 990, osmička nahoru celý 1000. Sedmička na desítky je přibližně 10, ale na stovky je to přibližně 0. Tak tady pětka nahoru, pětka taky nahoru 999, to je zajímavé. Jak na desítky? Tak na stovky je to zaokrouhleno na stejné číslo a to je tisíc. Tak, umíte? Zvládli jste? Bezvadný, já jsem věděl, že to dokážete.